Dobrý den, vítám vás u sledování a poslechu nového dílu Football Focus podcastu ČT Sport, tentokrát s Martinem Vajtem z eSport TV. Ahoj Martine. Čau Wes. A je tu s námi taky Vladimír Grebeníkov z O2 TV. Ahoj Vláďo. Ahoj a děkuji za pozvání. A od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Začít musíme velkou zprávou a to je ten vybojovaný přímý postup do Ligy mistrů pro vládce příští ligové sezóny, na čemž má vedle Sparty a Slávie velký podíl Viktorka Plzeň. Jak kluci tenhle koeficientový počin komentujete a vidíte to jako dosavadní tuzemskou událost sezóny, Martine? Jo, stoprocentně. Celkově vlastně je to, jakým způsobem Plzeň byla schopná se reinkarnovat vlastně pod Miroslavem Koupkem, tak to vnímám jako událost sezóny a to, jakým způsobem to dokáže prodat na té evropské scéně, to je něco fantastického a upřímně je mi jako vlastně jedno, že to Plzeň probetonovala s Fiorentinou, ostatně i proti Spartě teďkon a Slávy v lize ukázala, že umí to rozbalit, když chce a to rýpnutí třeba od Miroslava Koupka vůči Spartě třeba, když se podíváme na to, jak Sparta hrála proti Liverpoolu, bylo trošku takové zbytečné z mého pohledu, protože přece jenom Plzeň hrála proti Fiorentině, Sparta proti Liverpoolu a možná, že by to Viktorka do té defenzivy proti Liverpoolu zvládla líp než Sparta, kdo ví, jo? Ale tam bylo vidět v některých fázích zápasu, že když to Sparta tehdy zabetonovala, takže Liverpool se přes ní stejně dostal, takže tohle to bych neporovnával. Navíc Plzeň je regionální klub, kde trošku platí ten okřílený výrok Martina Frýdka, že si na to za dva dny už nikdo moc nevzpomene. Důležitý je ten výsledek. Zatímco Sparty to dneska a obecně v tom dnešním fotbale úplně není, protože každý řeší, pořád na ní fouká a prostě Miroslav Koupek je zkrátka větší pragmatik, ale mě to je těžší, jednak samozřejmě kvůli tomu koeficientu a kvůli tomu, že uvidíme zase český klub v Lize mistrů, což je úžasné a úplně mě to těší především kvůli Miroslavu Koupkovi a tomu, jak on dokáže zlepšovat hráče, jako jsou Dvech, Suare, Jedlička, Hranáč, Schulz a další. To je pro mě jako fakt počin sezóny. Ještě navíc, když si uvědomíme, že Plzeň byla schopná se posunout a nepotřebovala k tomu žádné velké investice. No a pro mě je teďka otázka samozřejmě, jestli se to projeví i na tom, že Miroslav Koubek dostane novou smlouvu. Myslím si, že kdyby to byl někdo jiný v té jeho pozici, tak že se o tomto vůbec ani tady nemusíme bavit. No já se přidám k Martinovi a tak jako už tradičně tady v podcastu smeknu klobouk, protože když si vezmu celou tu cestu Plzně evropskými poháry, tak plný počet bodů ve skupině, kde byl třeba Dynamo Záhřeb, jako asi se dalo říct favorit té skupiny, pak postup infarktové penalty se Servet a tak podobně. A teď v podstatě je to pro ně pořád otevřené, protože splnili ten úkol pro Českou republiku, řeknu, to znamená udělat tu remízu, která byla potřeba. A další věc je, že pořád je to otevřené směrem dopředu, směrem k tomu dalšímu zápasu a vůbec bych se nedivil a hodně bych to Plzni přál, kdyby dokázala postoupit, ale takhle zas a znova musím říct, že výborná sezóna a vůbec bych to nečekal, že Plzeň něco takového předvede na té evropské scéně, takže přesně tak, výborná práce Miroslava Koupka a uvidíme, jaká bude odveta. No a jaká bude odveta, když už jsme to nakousli? Jaké jsou šance Viktorky do té odvety čtvrteční, Martina? Já si myslím, že jsou dobré. Přece jenom bavíme se o Fiorentině a konferenční lize. Není to tak, že tady máme úplně nějaký top odskočení evropský tým. Samozřejmě Miroslav Koubek se ji snaží prezentovat jako takovou italskou Barcelonu a jaká je v držení míče, ale na druhou stranu vezměme si taky to, jaká je úderná třeba, jo, a kde je třeba v té tabulce italské ligy, takže není to rozhodně nepřekonatelný soupeř a i s ohledem na to, že když se podíváme, že jasně Plzeň hraje českou ligu, ale tu vítěznou mentalitu tam má, dokázala si daleko víc, řekněme, jako nacvičit nebo ji získat za ty roky, než třeba právě Fiorentina. To dotahování těch těžkých zápasů, to je úžasná zkušenost pro, ať už se bavíme o jakékoliv soutěži, takže když se vlastně
podíváme na to, že Fiorentina naposledy vyhrála pohár snad tuším 2-1 nebo 2-2 a teďka minulý rok jasně byla ve finále, ale prohrála tam, tak bych řekl, že Plzeň má opravdu šanci, pokud dokáže třeba ukázat takovou tu autoritu a takové ty koule rozbalí prostě podobně, jako to udělala proti Spartě a Slavii v tom smyslu, že se nebála hrát. Myslím si, že když budou nějaké fáze zápasu, kdy si to může vzít na sebe a může s tím míčem něco udělat, tak bych čekal, že to Plzeň jako dokáže tam prostě něco uhrát, že to není jako nemožný. Ještě je potřeba říct, že Fiorentina bojuje v podstatě na třech frontách zároveň, protože kromě Evropské konferenční ligy, tak nějak ztrácí na to čelo, nebo řekněme na tu top 6 Serie A zhruba nějakých 7 bodů. A ještě hraje Coppa Italiu, kde je v podstatě jeden krok od toho dostat se do finále. Myslím, že vyhrála první zápas s Atalantou a čeká jí odveta. To znamená, že zas a znova bude záležet možná na tom, a ani asi nechci říct, kterou soutěž bude preferovat. Ale zkrátka, že musí tak nějak ty síly rozkládat mezi jednotlivé soutěže a možná i třeba tohle by mohlo hrát roli. Nicméně zase proti Plzni hraje doma a může se stát určitě cokoliv. Ale myslím si, že ten styl Plzně, kdy dokáže a ukazuje to pravidelně, tak nějak odbránit i ty běhlasnější týmy a ukazuje, že zkrátka nikomu se proti ní nehraje směrem do ofenzivy dobře, tak se určitě může stát cokoliv, protože čekám, že i v odvetě podá takový ten poctivý defenzivní výkon a kdykoliv může udeřit, ať už Tomáš Chorý nebo Pavel Šulc a tak podobně, takže jsem na to sám hodně zvědavý. No, tady samozřejmě taky někdo připomíná, Martin, že Plzeň taky jede na třech frontách, to je taky samozřejmě důležité říci. Plzni samozřejmě v odvetě proti Fiorentině držíme palce, živě ji můžete sledovat ve čtvrtek od 6 večer na ČT Sport. Kluci, před lety se tady v České lize odehrávaly hvězdné války, každá tedy s různě úspěšnými konci. Tak očekáváte velké zbrojení na obou stranách, a nebo se z toho ty kluby nějakým způsobem vyléčily, Martina? Tak Vacíno už tam dával, že jo, na Twitter fotky těch 4 Mohikánů, že jo, který tehdy přišli do Sparty i do Slávie. Já si myslím, že když to srovnáme právě 7 let zpátky, takže i kdyby ty hvězdné války byly, takže oba ty kluby, mám na mysli teda samozřejmě Spartu i Slávy, Plzeň trošku jako i kvůli tomu rozpočtu a kde teďka je celkově jako klub, tak tam zase až tolik nepočítám. Tak si myslím, že Sparta i Slavia k tomu přistoupí mnohem obezřetněji, ale zase jako je potřeba si vzít, že jeden z těch týmů vyhraje titul a ten někdo bude chtít jít do Ligy mistrů a když to bude Sparta, tak ta potřebuje řešit některé věci směrem do hloubky kádru, je vidět vlastně, neříkám, že to je úplně stejný problém jako v minulém roce, kdy tam opravdu bylo těch 11, 12, maximálně 13 hráčů, kteří mohli být v té základní sestavě a pak už tam byl znát nějaký sešup, ale přece jenom bych ještě čekal, že bude víc hráčů třeba útočit na základní sestavu v takové té ideální jedenáctce a bude to schopný na sebe vzít, když třeba se bavíme o záloze, Čazimlači nemůže, nebo Kairinen nemůže a tak podobně. Ale tam třeba očekávám i zlepšení od Solbakena a nějaký posun. Takže v tomto směru Sparta bude potřebovat, si myslím, trošku posílit a co do kvality. A ona ví, že v Evropě ty hráči nejsou zadarmo, takže už teďka si nebojí investovat do toho víc. Mluvil o tom teďka i Tomáš Požár u nás v Insideru, že se naučila vlastně to, že třeba když prohrávala takové ty souboje s Mitilenem a Henkem o ty hráče, kteří byli schopni dát ty 3-4 miliony eur, tak teďka si myslím, že už do toho šlápne o něco víc. Slávia zase má nového majitele, takže když ona vyhraje ten titul, a i když si myslím, že ho nevyhraje, tak vždycky tam vidíme velké posuny v kádru pod Jindřichem Trpišovským a jeho realizákem. Takže já si opravdu myslím, že ano, posuny v kádru budou, ale ne úplně co do kvantity, protože tehdy přišlo, že nějakých těch 12 hráčů do každého týmu, ale myslím si, že budou spíš co do kvality a když už si někoho opravdu vyskautujou, takže třeba nějaké takové ty hráči, které před pár lety nebyli schopní dotáhnout, takže teď dotáhnou.
Já bych v podstatě asi jen potvrdil slova Martina, protože přijde mi, že ta historie ukázala, že to není čistě o penězích a že to, kolik ten hráč bude stát, nezaručí to, že takové bude podávat i výkony. Takže já si myslím, že budou určitě investovat, ale že budou opatrnější v tom výběru těch posil a v tom, aby zkrátka ta posila zapadla do toho konceptu týmu, protože to je vidět, ať už u Sparty nebo u Slávie, řekl bych, že největší rozdíl je u Sparty, která dřív třeba byla schopná přivést jméno, ale nezapadalo třeba tolik do toho konceptu. A přijde mi, že to se změnilo v té poslední době právě u Sparty, kdy se snaží hledat i tím, že už má tu stabilitu trenérskou i toho systému, zkrátka hledat ty vhodné doplňky do toho týmu. Takže si myslím, že určitě budou týmy investovat, ale že to nebude na úkor toho systému nebo té kvality hry, toho herního systému. Ještě jednu věc bych tomu vlastně měl, že tam právě přesně u Sparty cítím, že jde spíš už do toho, aby vysulila těch, nevím, 60-70 milionů za nějakého hráče, kterého si fakt vyloženě najde, a pak je to takový ten fotbalista, na kterém oni staví směrem do základní sestavy. Typicky třeba teď Preciado, že jo, nebo Birmančevič a tak podobně. Zatímco u Slávie v těch posledních letech je to trošku odklon od toho, co jsme znali s Nikolem Stančem nebo Pítrem Olejenkou, zase vlastně hráči, kdy člověk ví, že prostě přivádí kvalitu za poměrně velké peníze a ten hráč počítá se s ním, že bude většinou třeba v té základní sestavě. Takhle to teďka u Slávie v těch posledních letech úplně nebylo, samozřejmě to souvislo i s nějakou změnou strategie, a teď zase uvidíme, jestli třeba David Zima je taková ta vlaštovka, kterou uvidíme do budoucích let, a mám pocit, že by to Slavia možná trošku i potřebovala lehce se ustálit, protože ona to už do jisté míry dělá a víc míň to rotuje, ale pořád si myslím, že ještě by se dalo v tom být, řekněme, přehlednější v té týmové hierarchii. A v téhle souvislosti, kluci, změní se podle vás celkově nějakým způsobem mentalita, vnímání té extra důležitosti toho konečného umístění v tabulce pro příští sezónu, Vládě? Já si myslím, že u pražských S se nic nemění. Tam pořád prostě jedou na to, že chtějí vyhrát titul, je to pro ně prestižní, a já to tak nějak vnímám, že od minulého jara jsem tak nějak viděl, že se ty týmy v podstatě vyrovnaly, tam Sparta měla asi lepší jaro, teď už můžeme říct, než Slavia, a neberu to jenom bodově, ale i herně, a od toho momentu se tak nějak přetahují a je tady to, co jsme chtěli dlouhé roky vidět, kdy se předhání ať už diváci na tribunách nebo právě oba dva týmy přímo na hřišti, a vidíme to i v posledních dvou kolech, kdy Sparta zaváhala, najednou spadla na druhé místo, teď už po tom víkendu je to zase něco jiného. Takže já si myslím, že pro tyto dva týmy se nic nezmění, protože ta ambice vždycky byla jasná a vždycky chtěli porazit toho druhého a pak samozřejmě získat titul. OK. Pojďme na šlágr víkendu. Před ním se na sítích objevily různé zkazky, že to třeba i Viktorka schválně vypustí a podobně. Není to jako hodně nedůstojné, tyhle úvahy, Martina? Nevím, já jako český fotbal, klasika, člověk si tak nějak zaspekuluje. Myslím si, že ale jestli si jako někde v úvozovkách ta Viktorka dáchla, tak je to v zápasech proti Liberci a Karviné, což si myslím, že třeba Slávia nebo Sparta si v tom boji o titul. Byla tady řeč o tom, že sice má taky ty tři poháry, ale Slávka a Sparta si tohle vlastně nemůžou dovolit na rozdíl od Plzně, protože ta Plzeň už trošku byla přece jenom odskočená za něma, takže teď si myslím, že ale je jako znát, že se pořád na ně chtějí vytáhnout, pořád si byli vědomí toho, že i když to třeba trošičku protočí nebo tam vyzkoušejí něco jiného, tak že si na tu Slávii můžou věřit, takže ono, jako myslím si, že nakonec Miroslav Koubek všem vypálil rybník. Vládě, po 6. z 8 zápasů dokázal pan Koubek porazit Jindřicha Trpišovského a Plzeň porazila Slávii vlastně už po druhé v sezóně, tak čím to podle tebe je, že Miroslav Koubek téměř vždycky najde recept na sešívané?
Mně přijde, že týmy Miroslava Koubka umí výborně zbavit ty oponenty těch největších zbraní a je to pro mě zajímavé hlavně v tom, že Miroslav Koubek dokázal Slávii porazit na lavičce Hradce a dokázal to i s úplně jiným týmem ve vší úctě k Hradci, zkrátka Plzeň vnímám úplně jinak a dokázal to jak v Edenu, tak dokázal to doma, stejně tak dokázal porazit, nebo dalo by se říci přejet Spartu na domácím hřišti v téhle sezóně, takže já to vnímám jednak určitě taktika, protože umí týmy výborně takticky připravit proti, řekněme, těm týmům na stejné úrovni nebo možná ještě lepším týmům a zkrátka to je pro mě asi to nejdůležitější, že umí výborně připravit ty týmy a za druhé, že umí sebrat zbraně těm oponentům. Ještě mě to taky vlastně zaujalo, v minulých studiích jsme to taky řešili přesně tady tohleto a on sám Miroslav Koubek říkal, že je to podle něho náhoda, tak já si myslím, že on sám tomu nevěří, že to je nějaká náhoda. Jeden z trenérů mi říkal, že když se kouká na to, jak Miroslav Koubek neslaví ty góly, tak on sám moc dobře ví, jak moc je vnitřně slaví a jak si to jako vnitřně užívá tady přesně tyhle ty věci, takže on to nepotřebuje nějak extrémně dávat navenek v některých situacích. No, ale myslím si, že když se podíváme třeba na to, jakým způsobem hrál Hradec proti Slávii za Miroslava Koubka, tak tam vždycky dokázal třeba poslat rychlej balón nahoru, Slávia bránila vysoko, třeba tam byl Ogbu nebo někdo takový další. Viděli jsme, že Ogbu měl s těmi balóny, které šly proti němu, vysoká lajna, třeba problémy i proti Olatunjimu, takže když si vezmeme, že Hradec tam hrál s Vašulínem a s Vlkanovou dost často tehdy, tak je to takové podobné kombo jako Chorý Šulc, tak jako řekněme v bledě modrým. A Slávia se toho podle mě lekla. Slávia si řekla, že to není úplně jako ideální nechávat tam v takhle velkém zápase takhle vysokou lajnu, takže se spíš zatáhla. Ogbu tam sice možná vyhrával víc hlav, ale Chorý tam stejně dokázal toho spoustu odpracovat a Plzeň toho skvěle dokázala využít, že dobrý, tak vy jste se zatáhli, no tak my tady budeme držet balón a my vám ho prostě nepůjčíme. A tam byl potom problém, že Slávia asi vůbec nevěděla rady s tím, jak vybojovat ten míč zpátky a když ho měla, tak potom strašně rychle šla zbrkle dopředu a tím zase o ten balón přišla, takže v podstatě vůbec nebyla v tom druhém poločase, kde Plzeň nakonec měla ještě vyšší držení míče než Slávia. Najít nějaký recept na sešívané. A v tomhle tom se zase ukázalo, že Miroslav Koubek úplně senzačně reaguje i během toho zápasu, že má nějaký plán A, ale dokáže si perfektně načíst toho soupeře, ví, jak bude reagovat a dokáže ty věci hráčům vlastně, a to je jako jedna z těch nejlepších vlastností trenérů, že vy jako nějaké sofistikované taktické pokyny dokážete těm hráčům přenést velmi jednoduše. To vím, že třeba i když jsem četl knihu o Brianu Claughovi, že anglická legenda, tak tohle to bylo přesně něco, v čem on exceloval. A Miroslav Koubek ho vidím v tomhle tom jako velmi podobně. Mě ještě v tom zápase překvapila jedna věc a to, jak Plzeň vysoko v určitých momentech presovala a Slávia zažila něco, co třeba pro ní nebývá tolik zvykem a že se musela zbavovat těch míčů. Bylo to tam několikrát vidět, kdy se obránci neměli čas ani s tím míčem otočit a zkrátka museli ho dávat dopředu, kde zas už to plzeňští hráči sbírali. Takže to je třeba věc, která mě zaujala, protože mi přijde, že Slávia na tohle není úplně zvyklá. A pak ještě, jak Martin mluvil o Tomáši Chorém, tak to bylo vidět i u té gólové situace, kdy na něj šel balón, byli u něj zhruba tři obránci, řeknu, a Pavel Šulc už velice chytře, jak oni to mají, tak nějak nacvičené, si našel prostor pod ním a zůstal tam úplně sám, takže i to ukazuje ten přínos Tomáše Chorého a tu jeho důležitost pro každý tým, teď když to řeknu jako Plzeň nebo třeba i národní tým, potenciálně, tak to, jak on je důležitý i tím, kolik na sebe dokáže navázat hráčů a stejně vyhrát ten souboj. A to bylo krásně vidět u toho gólu, kdy myslím, že i pak Jindřich Trpišovský zmiňoval v rozhovoru, že se na to samozřejmě připravovali
ale Pavel Šulc si tam krásně našel místo a vyplaval tam úplně sám, takže bylo tam několik zajímavých momentů nebo i taktických prvků, které zkrátka Slávy vyhodily z toho jejího ideálního herního rozpoložení. Mně tam ještě přišlo teda, když se právě přesně podíváme, to ideální herní rozpoložení Slávie, ona si na něho, já nevím, jaké byly pokyny teda od Jindřicha Trpišovského, ale když se podíváme i na to, že Slávia nevyhrála teďka v sezóně ani proti Spartě, ani proti Slávii, ne, ani proti Spartě, ani proti Plzni, pardon, tak si člověk pak řekne, tyjo, tak promítne si ty zápasy. Mně vlastně v žádném zápase nepřišlo, že by Slávia nějak extrémně v nějakých pasážích dominovala nebo byla vyloženě lepší, jo? Že až jakoby s moc velkým respektem přistoupila k tomu soupeři a když se podíváme na některé ty herní situace, tak od krajních beků tam byly, já jsem se na to potom díval ještě jednou, zvlášť na ten druhý poločas a schválně jsem se zaměřoval na ty situace, kdy měl třeba Vlček míč u nohy, nebo kdy třeba Diouf řešil některé situace, kdy tam Plzeň valila po té svojí pravé straně, Diouf vůbec nevěděl, jako jak vystupovat, že jo, proti těm balónům. Vlček zase to posílal dost často dopředu. Bylo tam strašně moc míčů taky zpátky na Staňka, jako který teda mimochodem jasně šla na něho jediná střela a tu on pustil. Můžeme se samozřejmě bavit o tom odvoleném gólu, ale on jinak teda strašně mě překvapil příjemně v tom, jak se popasoval s tou rozehrávkou. Jo? I teď on jak na tom strašně pracuje ve Slávii a je vidět jako evidentně, jak se zlepšil. To musím jako se přiznat, ani zas až tolik nevěřil. Ale tam v jednu chvíli byli na hřišti Zafiris, Oskar a Ševčík a v podstatě 20 minut na začátku druhého poločasu se jenom koukali nad sebe, jak ten balon lítá nad něma a vůbec nebyli schopní jako se zapojit do hry a Zafiris přesně jako jak to tady říká Captain Balu, tak on nehrál dobře, ale nehrál dobře, si myslím, že to vycházelo z hrozný jako taký frustrace, že on si to třeba chtěl vzít, sklidnit to, nějakým způsobem to rozehrát a z toho potom vyplývalo, že předržoval míč, že se k tomu balonu moc nedostal a takhle to bylo i s ostatníma, že Ševčík se tam třeba nabízel v některých těch situacích, kdy mu to ten Vlček mohl dát na střed a mohli se to tam nějak sklepnout, vyťukat, Ševčík tam mohl třeba víc přenášet tu hru někam do stran a roztrhat tu obranou linii, což třeba i Jindřich Trpišovský sám říkal, že se vlastně jako od těch útočných hráčů moc nedělo a pak se můžeme bavit o tom jakoby mini souboji o reprezentaci Jurečka plus Chytil versus Chorý. Takže tam si myslím, že se k tomu ještě asi dostaneme, ale od Slávie bych prostě čekal daleko větší herní odvahu v těch situacích, zvlášť když jako člověk vidí, že na to má. Já vlastně vůbec nevím, proč se do toho víc nepustila. Už na Letné měla být odvážnější, protože potřebovala ty body. Jasně, mohla se spolehnout na to, že někde někdo něco ztratí, ale to je prostě podle mě zase už se několikátý rok bavíme o tom, že tady Slávia na něco čeká, že jí nevím, jestli jako něco spadne do klína nebo tak a nedokáže si podle mě úplně ideálně vyhodnotit, kdy jít na riziko, jak hrát na riziko, ale zároveň zajištěně, jakoby v těch nějakých velkých zápasech se rozklíčovala taková nejistota v tom, co vlastně v těch některých zásadních momentech chce dělat. A nevím, jestli je to charaktery, nevím, jestli je to pokyny od trenérů, ale zkrátka to takhle na mě působí. Tak když jsi nakousil, Martine, tu eventuální nominaci, tak kdo z těch všech útočníků, které bychom zmínili, ať už je to Tomáš Chorý nebo Mojmír Chytil, Václav Jurečka, tak má do té nominace k Patriku Šikovi podle vás nejblíž, Vládě? Tak já zkusím vypíchnout jedno jméno a řeknu Tomáše Chorého, o kterém se tady už nějakou dobu bavíme a řekl bych tou typologií, protože si myslím, že když se budeme bavit o nějaké gólovosti, rychlosti a tak podobně, to můžou splnit další útočníci, ale u něj je v podstatě jedno, jestli bude v základní sestavě nebo přijde z lavičky, on tam odevzdá maximum, v soubojích je nesmírně platný, což jsme teď zas a znovu viděli, on umí prodloužit ten balón, umí ho podržet a myslím si, že právě tím by mohl být nepříjemný a konec konců se to ukázalo i v tom zápase, kdy dával branku, tuším, že to bylo s Arménií, tak zkrátka, že on umí být platný v několika různých herních schématech, umí zkrátka
pomoc tomu týmu, ať už, jak už jsem říkal, podržet ten balón nebo ho prodloužit nebo něco podobného. Takže mně přijde, že zkrátka se hodí do několika různých variant a to by mu mohlo pomoct do té nominace. A samozřejmě i to, že je jiný než ti další hráči, o kterých jsme mluvili. Za mě Tomáš Chorý, protože prostě je odzkoušený v té reprezentaci, má v ní takové klíčové momenty, dokáže být ten X-faktor v některých fázích zápasu, který to na sebe vezme, něčím rozbije tu obranu soupeře. Ono v tom reprezentačním fotbale takové ty klasické, typické devítky jsou strašně platné, on tady tímhletím vším je. Může se někomu nelíbit, ale on je taky na ty velké zápasy. Když si promítneme třeba zápasy Plzně v Lize mistrů nebo v těch evropských pohárech, teď co předvedl za reprezentaci, takže v tomhle on má určitě náskok před Jurečkou i Chytilem. Jurečka čísla má, ale není to tak, jako že by dokázal vyloženě sám třeba změnit běh toho zápasu. On je trošku podceňovaný, není zase tak líbivý, ale kdo ho třeba sleduje hodně často, tak vidí, že on má obrovský přínos pro tým, ale je to takový, jak u té Slávy je dost hráčem, že ve všech ohledech je to takový 7 z 10. Jo. A u Mojmíra Chytila tam, jo, byl dobrý ve skupině Evropské ligy, dal tam 4 góly, 2 doma Servet a 2 doma Tiraspolu, ale chybí mu víc takových těch klíčových zase momentů ve velkých zápasech. Stejně tak v reprezentaci měl tam červenou proti Albánii, spíš mu to prostě nevycházelo, i když tady se můžeme bavit o tom, že nebyl úplně využitý na ten svůj ideální post a mě by se tam líbil, ale zkrátka si myslím, že Tomáš Chorý bude mít náskok před těma dvěma. Mimochodem, kluci, novopečený mistr Bundesligy Adam Hložek může s poraněným kotníkem chybět až měsíc. Je to za vás velká komplikace pro to jeho případnou nominaci na Euro? Určitě, protože když si vlastně vezmeme ten jeho post nějakého podhrota, kde on jako i chce hrát, nebo se mluvilo dost o tom, jako že by tam měl hrát, tak vezmeme si, kdo tam jako může být. Jo. Tam může být Ondřej Linger a tady o něm každý básní, že v českém fotbale, že to je takový ten žolík číslo jedna. František Čupr to zmiňoval, slyším to od trenérů velmi často, že on je takový právě zase ten, co dokáže vlétnout do toho zápasu, změnit běh hry, přimotat se tam k nějakému šťastnému gólu. No a pak je tady Pavel Schulz a to je vlastně, řekněme si, asi nejlepší hráč ligy po celou tu sezónu. Nebudeš ho brát? Tam zase na druhou stranu Adama Hloška je velká výhoda toho, že on ti třeba zahraje z levého křídla a tam nemáš moc možností, teď, když si to vezmeš, koho bys tam dal jinýho. A tam si myslím, že třeba i ve Spartě on byl nejefektivnější, takže záleží to samozřejmě taky strašně na tom, kolik bude místa na té nominaci, jestli bude to vlastně 20+3, nebo teď se nějak má schvalovat 23+3, nevím, jak to dopadne, upřímně řečeno, ale v každém případě tady tohleto může být poměrně zásadní faktor. Ale jako furt si nedokážu představit, že jako repre nevezme Adama Hloška, jo? Že je to takový furt to zlatý dítě českého fotbalu, vyhrál titul s Leverkusenem, ale to vytížení není dobrý. Nevím, repre se mi zatím až tolik nelíbil. Vláďo, když jsme u repre, tak ještě jedno jméno, co říkáš na to, jak v Plzni roste Robin Hranáč? No, jsem stále větším a větším fanouškem jeho hry, protože když jsem nad tím včera přemýšlel, tak já ani vlastně nevím, jak by na něj ten útočník měl hrát, protože když jde balón do hlavičkového souboje, má ho. Když jde balón za něj, tak je tak extrémně rychlý, že ho ten útočník nepřesprintuje. A to, jakým se stává přirozeným lídrem, kdy dřív jsme si obranu Plzně nedokázali představit bez Lukáše Hejdy a najednou vlastně vidíme, že tím klíčovým hráčem je Robin Hranáč a všechno kolem něj se, řekněme, staví a i ty hráči kolem něj rostou a mají v něm takovou tu důvěru a přitom je nesmírně mladý, takže já vůbec si neumím představit, kde je nějaký jeho strop nebo nějaký jeho limit, protože ještě nedávno jsme ho sledovali v Pardubicích, teď je o úroveň někde jinde a fakt si neumím představit být útočníkem, tak jak vlastně na něj hrát, jak ho porazit v souboji, nebo zkrátka, jak ho přelstít. Mně se strašně líbí ještě i tou rozehrávkou, kterou má fakt jako dobrou, takže on je v podstatě už jako teďka vyloženě kompletní hráč pro top 5 ligu.
podle mýho názoru, a v tom zápase se Slaví to totálně stvrdil. To je neuvěřitelný, co tam předváděl. Prostě každý ten nákop sbíral, všechny ty rychlostní souboje zvládnul, je fyzicky nadupanej, fakt jako se mi strašně líbí. Jak to teďka zamíchalo kartami v tabulce, kluci, podle vás? Sparta má 2 body na Slávy, tak jak to vidíte, Martin? Netroufnu si jako říct dost dobře, protože i v té nadstavbě se ještě může stát ledacos, i když si promítneme ty nadstavby, jak v nich třeba Plzeň hrála proti těm pražským S, tak to bylo taky takový všelijaký, někdy lepší, někdy horší. A pak co jako ty další týmy, jako bude to, tam třeba Mladá Boleslav, kdyby tam byla, tak to může být takový strašák pro Spartu. Vidíme, jakože je strašně důležitý vyhrát tu základní část, takže já bych furt jako věřil tomu, že ten, kdo vyhraje tu základní část, tak vyhraje i celou tu ligu. Ale vidíme, že ať už tam byla Slavia nebo Sparta na tom prvním místě, tak je to extrémně náročné pro psychiku, a v tom českém fotbale pořád platí to okřídlený, že ten outsider to má prostě lepší, takže jako fakt dost dobře nevím. Bude strašně taky fakt, říkám, záležet na tom, jaký bude to složení té šestky a jaká bude třeba motivace těch ostatních týmů, než je Sparta, Slavia a Plzeň. Ještě jedna věc k těm Star Wars, o kterých jsme se tady před chvílí bavili. Před časem splaskla bublina kolem Mohameda Ihatarena, se kterým Slavia ukončila spolupráci. Podle deníku Sport bral možná až 500 000, tedy více než za Fieris a Ogbu. Tak za vás byl to od začátku úplný nesmysl a poučí se z toho v Edenu? Já si asi netroufnu hodnotit to, jestli udělali dobře nebo špatně, ale zkrátka si myslím, že by to měla být taková výstraha do budoucna, že takhle ne, když to zjednoduším, prostě, že tyhle ty pokusy už asi to Slavia ani Sparta nepotřebují, a myslím si, že dokáží přivádět daleko zajímavější hráče, u kterých přesně vědí, co dostanou a tak podobně, a ne, aby někoho přemlouvali, ať se dostane do kondice a ať trénuje a ať na sobě pracuje, a že možná, kdyby náhodou to dopadlo, tak z něj třeba bude fotbalista, který v minulosti býval a tak podobně. Je asi nějaký důvod pro to, proč ta jeho kariéra nešla trošku jiným směrem, a myslím si, že to zkrátka ty české týmy nemají zapotřebí tohle. OK, Martine, na tebe mám jinou otázku, a sice od Tadeáše. Proč Slavie nehraje více Matěje Juráska podle tebe? Asi není ještě pořád spokojená s tím, jak hraje bez balónu, a jak třeba možná nevydrží 90 minut v té intenzitě, v jaké by ona chtěla. Z mýho pohledu to není asi úplně šťastný. Na druhou stranu si myslím, že on je do fází zápasu, kdy Slavia hodně drží míč na soupeřově polovině před vápnem, a tam on dokáže rozkvést, a tam on dokáže přesně přijít s takovými těmi střelami jako proti Teplicím, jak to rozhodnul dvakrát, s takovými těmi momenty, kdy prostě on dokáže být jako naprosto rozdílový hráč, ale vlastně sám nedokážu dost dobře posoudit, jestli by si tu šanci zasloužil nebo ne, protože prostě od začátku v takovýchto zápasech zase tolik nedostává. No, a je to škoda, protože si myslím, že Slavia by na něm měla stavět. Pro mě osobně je to obrovská záhada, protože když vidíme, co on dokáže, jak velký má potenciál, i když jsem měl možnost být se Slaví na soustředění v Portugalsku, tak to, co on si dovolí během tréninku, různé kličky i během přípravných zápasů, tak mi přijde, že i celý realizační tým v podstatě jenom žasné. Takže pak je ta otázka, proč tedy nehraje víc. Já sám, nebo i my ve studiu s kolegy jsme se o tom bavili i před zápasem, třeba jsme řešili, jestli v těch zápasech domácích, třeba s uvozovkách slabšími soupeři, by neměl být už v základní sestavě a tak podobně, ale z nějakého důvodu nikdo nechce přesně na plnou pusu říct, proč tu šanci nedostává. Takže jsou to čistě jenom spekulace, ale já bych čekal, že zrovna on by mohl být tím game changerem. To, co Slavia v
určitých zápasech potřebuje, tak on vypadá, že může dodat. Tak nedokážu říct, proč těch šancí nedostává víc, ale chtěl bych ho vidět. Já bych prostě hrozně chtěl, aby jak Sparta s Adamem Karabcem, aby vlastně ten případ Matěje Juráska nebyl podobný, protože on jako je vlastně teďka v těch fázích kariéry pro Slávy ještě platnější, že jo? On to vlastně ukazuje v těch velkých zápasech, dává velký góly, takže prostě nevím, jestli mu to slavistický prostředí svědčí a ideálně ho rozvíjí v těch jeho kvalitách tak, aby on se posunul tam, kde si myslíme, že všichni on na to má, ale taky to musí být jako stoprocentně o něm, protože on musí vědět, že aby se prosadil v tom velkém fotbale a vidíme to u všech těch křídel, tak prostě musí být extrémně pracovitý. Ale jde tady možná o ten styl fotbalu nebo to rozestavení, kde je otázka, nakolik tady ty dvě věci, to znamená Slavia a Jurásek, jsou si v tuhle chvíli jako nějak extrémně souzený. No. Tak uvidíme. Pojďme na Spartu. Martine, měl jsi z toho jejího herního projevu v Dělíčku, zvlášť tedy ve druhé půli, lepší pocit než v těch předchozích utkáních, zejména posledně proti Boleslavi? Tak mě už vlastně ta červená karta pro Angela Preciada přišla jako takový zlom, že mě se vlastně Sparta, když hrála v deseti proti Bolce, líbila. Tam v podstatě mi nechybilo extrémně jako nějak nic, jo. Tam tlačila soupeře, v deseti ho byla schopná přehrát, a to se bavíme o soupeři, který je z té horní poloviny tabulky, má výbornou ligovou formu, takže tam jsem neviděl něco jako extra špatně. Myslím si, že to spíš bylo o hlavách, o přístupu, o takovém tom dipu, když to tak vezmu ten slovník dánskýho realizáku, že není možný asi v každém zápase jet na 1000% a být jako 100% namotivovaný úplně ve všech ohledech. Teďkon v prvním poločase se mi vlastně moc nelíbila v tom, že třeba když jsem viděl minulý týden, jak Slavia trhala přesně tu obranu Bohemky těmi náběhy a jak se třeba zdvojili Jurečka s Chytilem na křapku a díky tomu si byli schopni jako udržet míč a tvořit hru, tak to jsem tam teďka vlastně od Sparty tolik neviděl. Hodně to nakopávala, ale vlastně byla si tím schopná pomoct a dostávala se do těch šancí stejně. Takže bylo to takový pragmatický. Nakonec si byla schopná vytvořit tlak ze standardek. Vlastně to byl takový jako jednoduchý dvoutaktní výkon ze strany Letenských, ale v těch klíčových momentech jim to stačilo a pak v tom druhém poločase to byla jako jasná kontrola. Myslím si, že se hrozně odšpuntovali tím gólem Velka Birmančeviče, to jim strašně pomohlo psychicky a myslím si, že teď jim teda extrémně pomůže i ta ztráta Slávie a podle mě jim pomůže i ten krizový moment proti Bolce, že si prostě uvědomili, že takhle prostě nemůžou hrát o titul a tím pádem si myslím, že už i ten přístup teďka do konce sezóny, oni podle mě potřebovali trošku najít zpátky to mojo po tom, co dostali ten hrozný ranec od Liverpoolu i od Plzně. A teď to možná třeba budou rvát víc na morál než v těch jiných zápasech. Je to dost možný, je to dost v hlavě. Říkal nám to i Josef Užbauer, když jsme ho měli vlastně posledně ve studiu, že ať hrál kdekoliv o ten titul a on jich má, jako má 4 tituly a ví o tom svý, takže v těch posledních fázích je už to hodně na hlavu a tam si myslím, že Sparta teďkon ukázala, že tu mentalitu v těch klíčových momentech má a myslím si, že se to v těch zápasech ještě bude projevovat. Já musím zase vytáhnout téma přesunu Velka Birmančeviče na jeho silnější levou stranu, protože tím, že Lukáš Hrastýň byl pouze na lavičce, tak on hrál na tom svém asi i podle něj nejlepším postu a v tom zápase opravdu bez přehánění mohl dát 3, 4, 5 gólů, těch šancí měl spoustu a právě s Antonínem Křapkou tam sváděl, bych řekl, až pro něj jednoduché souboje samozřejmě tou rychlostí a tím, jak on je šikovný a dostával hodně balónů za obranu, ať už od Jana Kuchty, případně pak i od Indry Tatuciho a tak podobně, takže bych vyzdvihl a zase znovu zmínil ten jeho post, samozřejmě chápu, že v tom ideálním rozložení Sparty nebo v té ideální trojici vepředu, zkrátka on je tím, kdo to odnese na úkor
Lukáše Haraslína, ale pokud Lukáš Haraslín nehraje, tak ta volba je jasná a přijde mi, že Birmančevič je teď aktuálně tahounem Sparty, hráčem s nejlepší formou. A i když mi to v úvodu připadalo spíše, že se mu dařilo na té evropské scéně a v lize to pro něj bylo složité, tak mi přijde, že už si zvyknul a teď je nepostradatelným článkem základní sestavy. Když bych pak měl zmínit něco negativního, tak asi defenzivní standardky, kdy Lukáš Hůlka, tuším, že 3x nebo 4x v zápase zakončoval vlastně pořád ten stejný hráč ještě předtím, než dal gol, tak v úplně stejné situaci po centru Jana Kovaříka jen o kousek minul hlavou branku a pak už to proměnil, takže to je zase věc, která třeba Spartu, mi přijde, že ty standardky zdobily v minulé sezóně té mistrovské, tak teď zase třeba je to věc u těch defenzivních, kdy z toho je velké množství problémů, takže zase, abychom jenom třeba nechválili, tak i na tohle je potřeba dát si pozor. Protože na to máš se ptát, co je s Lukášem Haraslínem, ale já mám takový pocit, že i samotný Lars Friis na tiskovce pak říkal, že měl třeba v poslední době hodně velké vytížení, a to i ve slovenské reprezentaci, je to tak? Přesně tak, a u těch křídel ty potřebuješ, aby byli neustále čerství, aby tam přesně dokázali v těch situacích jeden na jednoho najít ten moment toho zrychlení, třeba když si obhodí toho obránce, mít takovou volnost v nohách, volnost v mysli, a pokud jsou přetažení, tak si myslím, že je to potom pro ně těžší. Lukáš Haraslín několikrát to vlastně ukazoval už během toho angažmá ve Spartě, že když má takhle hodně velké vytížení, takže to pro něho není ideální, tak si myslím, že teď to bylo správné rozhodnutí s ohledem na to, že Sparta to nakonec zvládla a Veljko Birmančevič se na té jeho pozici chytl. Jsme zmiňovali Matěje Juráska, tak musíme zmínit taky jedno jméno ve Spartě, a tím je Michal Ševčík. Proč nehraje? No, další těžká otázka. Já osobně jsem třeba čekal, že bude v základní sestavě v pohárovém utkání v Opavě, protože v poháru dával góly a pravidelně tam ty šance dostával. Nicméně, nechci asi zacházet úplně do detailů, ale z toho, jaké já mám informace, tak směrem dopředu extrémně zajímavý hráč, to není žádná novinka, ať už jeden na jednoho, zajímavá řešení a tak podobně, ale na Spartě nejsou spokojení s tou jeho prací směrem dozadu, s tou prací bez balónu, a je to v podstatě stejný problém, ať už v A mužstvu nebo v B mužstvu. To znamená, že nadstandardní hráč směrem dopředu, ale systémově zkrátka z toho vypadává, když nejde o to dát gól nebo připravit nějakou šanci. A třeba jsem slyšel i to, že právě proto Adam Karabec dostává pravidelně víc šancí než on, protože víc je zžitý s tím systémem a víc plní ty úkoly, které má. No, téma Angelo Preciado. U toho se taky musíme zastavit. Dostal ve čtvrtek stopku na 4 zápasy. Ty si, Vláďo, napsal na Twitter, já tě budu citovat. Jsem zvědavý, jak se k tomu Sparta postaví, vrátí se na ty nejdůležitější zápasy, dostane v nich ale šanci, budou mu věřit trenéři a spoluhráči. Těžká situace, protože nikdo neví, jestli to neudělá znovu. Konec citace. Tak mě, kluci, zajímá váš názor a obecně i na ta kvanta červených karet, které Sparta v téhle sezóně dostává, Martina. No, co se týče Angela Preciada, tak v evropských pohárech ukázal jednoznačně, že to je nejdůležitější hráč Sparty ve chvíli, kdy ona dokáže nějakým způsobem udeřit, nebo když potřebuje jít do útoku, takže je vidět, a tam jako disciplinovaný byl, takže on jako je vidět, že se dokáže v těch důležitých situacích kousnout. A druhá věc je, že když se člověk podívá, že vlastně on přišel v létě a má v lize odehraných 9 zápasů jenom, tak to o něčem vypovídá jednak z mýho pohledu, jak asi teda přistupuje k české lize, protože když Sparta vlastně už
měla jasný, že s tím Liverpoolem jakože tam nepostoupí, tak vlastně hnedka potom přišla červená karta a teďka vlastně zase další, že mi tam přijde vlastně taková jako bohorovnost nebo nevím, jestli jako správný nastavení na to, že je potřeba být rozdílový i v té české lize. A tohle to přesně, když to srovnáme s hráči jako je Birmančevič nebo Kajrinen, jak jsou schopní jako jet neustále a že jednoznačně jako ukazují, že jim jako ta česká liga není malá, tak tohle to u Angela Presiara zase tolik necítím. A pokud Sparta chce být samozřejmě úspěšná ve evropských pohárech, tak potřebuje spíš Presiara než Wiesnera s Maidrem, to je jasný. Ale pak se nemůžeme tady vlastně jako bavit o tom, že Presiado může být platným hráčem i v české lize, pokud jako Sparta třeba bude chtít vybojovat to první místo a jít na titul. Prostě ten posun tam musí být na všech těch frontách. A já jako mám z toho takový trochu pocit, jestli třeba ten jeho přístup je ideální i na tréninku nebo v takovém tom mimozápasovém rytmu, jestli a jestli není, tak jestli to potom se na té Spartě nepodepisuje třeba negativně v nějaké týmové náladě a tak podobně. Takže pokud to takhle je, tak si myslím, že Sparta by si opravdu měla jako silně zvážit, jestli je to pro ní hráč do budoucna. Za mě jako z toho herního pohledu, kdyby on opravdu byl tak nastavený, že se chce posunout i v té české lize a člověk od něho uvidí nějaký zlom, tak jo, nechte si ho určitě stoprocentně, ale pokud to tam třeba ten realizák už, nebo i to sportovní vedení už takhle cítit nebude, tak si myslím, že se tady najde dost tureckých klubů, které by za něho byly schopné dát třeba i vysoké sumy, ve kterých by, za které by třeba Sparta ho dokázala i zhodnotit. A já se teda jako přikláním k tomu, že to asi je z mýho pohledu teďkom pravděpodobnější varianta. Já jsem to téma nadhodil z toho důvodu, že mě to vyloženě zajímá, jaká ta reakce bude, protože pokud se něco takového stane jednou, dá se asi nad tím ne úplně mávnout rukou, ale dá se říct, že je to fotbal, emoce a tak podobně se to stane. Pokud ale to stojí několik zápasů, pokud to stojí umístění v tabulce a tak podobně, kdy ne, že bych chtěl schazovat mladou Boleslav, ale zkrátka si myslím, že Sparta by ten zápas pravděpodobně v 11 lidech zvládla, nevíme, je to věštění z nějaké koule, ale zkrátka si myslím, že by to Sparta jinak zvládla a v tenhle moment už to začíná být problémem, protože to sráží tým, sráží to spoluhráče, zas a znova to dělá špatnou atmosféru v kabině, my nikdo nevíme, jak to bylo interně vyřešeno, snažil jsem se potom pídit po zápasových rozhovorech, ale nikdo mě tak nějak logicky k tomu nepustil, jestli bude třeba nějaká reakce i od hráčů, ale umím si představit, že něco takového muselo nastat a pak je to o tom, jestli Presiado bude ochotný teda se nějakým stylem změnit a asi nemůže slíbit, že už to neudělá, ale představte si, že hrajete ty klíčové zápasy, kdy potřebujete vyhrát, kdy každý bod je důležitý, a v nadstavbě se to stane znova. A v ten moment to bude vypadat, jakože tomu nerozumíte, že neumíte poskládat ideální jedenáctku, protože vás přece mělo napadnout, že se to může stát znovu. Takže v ten moment neumím říct, jaká ta reakce týmu bude a i proto mě to zajímalo. A ještě jedna věc. Sparta má nejvíc červených karet, ale zároveň nejmíň faulů. Takže to ukazuje, že přesně ty červené karty přicházejí po takových blikancích, po momentech, ať už v přerušení nebo zkrátka mimo fotbalových věcech a to je napováženo. Mně přijde, že Sparta dost jako jede na takové emoční a psychologické hraně v těch zápasech. Říkal to vlastně i Filip Panák po tom zápase s mladou Boleslaví na tiskovce. To mi přišlo jako hrozně zajímavý. Říkal, že s tím protivníkem opřed hrají takový jako psychologický šachy a občas je to o tom, jako kdo z těch šachů vyjde jako ten vítězný tým a to mi přesně říká, že to je, neříkám jako něco úplně cíleného od Sparty, ale takový jako aspekt hry, se kterým ona tam počítá. Ona prostě ví, že musí se pohybovat na té hraně. O tom je vlastně ostatně profesionální sport a i když
je, řekněme, dominantní a ukazují to i čísla ve spoustě těch ligových zápasů, tak potřebuje občas takový ten edge, který si třeba teďka říkáme u Slávie, že jí v tom zápase s Plzní nebo v těch některých klíčových momentech v minulých sezónách třeba chyběl. Jo? A je to potom jako hrozně těžké to ukočírovat i spolu s tím, že třeba když jsem viděl to video, na kterém Brian Priske říkal během toho derby, you're by far the best team in the country, že jste jako oparník nejlepší tým v zemi, tak si říkám, jestli se to třeba těm hráčům nedostává do hlav a pak se to v těch situacích, kdy je někdo provokuje, snaží se je někdo rozhodit, tak si říká, co ty mi tady budeš, že jo. A v tu chvíli se pak už i projevuje to, že o Spartě každý ví, o těch hráčích, to jsou hráči prostě jako jediný v lize nad spolu se slavistickýma, kde ty víš, že on hraje za Spartu, znáš nějakým způsobem jeho mentalitu, znáš jeho slabé, silné stránky a budeš se ho prostě snažit rozhodit. Zase je to o tom, že na tebe prostě víc fouká a je to psychologicky strašně náročné, i když Sparta už za sebou má tu historii teďkon toho vítězství v lize, ale zopakovat to ještě, když seš právě Sparta, obhájit ten titul, je prostě strašně náročný, zvlášť pokud jasně dokážeš být dominantní, ale nejsiš tak odskočený od Slávy, od Plzně, abys tu ligu vyhrál o 10-15 bodů, tak jak to bylo před 20 rokama. Takže o to je to složitější a samozřejmě těch aspektů, ve kterých Sparta si chce pomoct i těmi mimo fotbalovými zbraněmi je dost a mám pocit, že to prostě někdy akorát přepískne, no. Kluci, když jsme u Sparty, tak mě ještě zajímá váš pohled na dění kolem toho projektu jejich nového stadionu. Jedinou nabídku na využití areálu na Strahově, která splňuje ty všechny požadované náležitosti, tak podalo právě vedení Letenských. Dává ti to, Vláďo, naprostý smysl, by to na Strahově vybudovala právě Sparta, která ten svůj nový stadion prostě potřebuje jako sůl? Pro mě je to taková, bych řekl, win-win situace, nebo dává mi to smysl. Sparta z velké části už v podstatě je na Strahově, přebudovala tam i to tréninkové centrum, které rozšířila, udělala tam daleko lepší zázemí pro A-mužstvo s tím, že je to takový ten zahraniční model, kdy mladí hráči mohou v akademii potkat ty své idoly a tak podobně. Takže mi to celé mi to dává smysl, aby to Sparta propojila i s tím, kde bude hrát zápasy, protože teď je to v takové té fázi, že trénují tam, ale na zápasy přijíždí samozřejmě na Letnou a myslím si, že je to to nejlogičtější řešení, protože už, jak jsem říkal, tam většinu toho svého zázemí mají, takže mi to přijde jako ideální, ale je tam ta věc, že úplně si neumím představit, jak by to fungovalo s dopravou na ty zápasy, o čem se asi ještě budeme bavit, ale to je takový asi největší mínus, který já vidím v té situaci, že si to moc neumím představit. Nicméně i to asi musí být zahrnuto do toho projektu. Tak tam zase, co jsem měl možnost se bavit s některýma lidma ze Sparty, tak tam se počítá třeba u té dopravy i s tím, že v metropolitním plánu je počítáno s metrem nebo určitou jakoby dopravou navázanou na metro někdy okolo roku snad 2040, což jasně může se nám zdát, jakože je za strašně dlouhou dobu, ale než se ten stadion stihne vybudovat, tak si myslím, že jako taky víme, jak se staví metro, že jo, v Praze, takže to je jako druhá věc, ale prostě se tam s tím nějakým způsobem počítá a pokud tam na to bude existovat nějaký tlak nebo i podpora ze strany soukromého investora, což čemuž jako věřím, vzhledem k tomu, že tady je prostě někdo, kdo je schopný dát několik miliard na stůl a říká, já tady prostě za svý peníze postavím jako nový stadion, naprosto klíčovou infrastrukturu, o kterých jsme se jako v minulých dekádách a v jiných zemích okolo nás bavili, že prostě ten soukromý investor není schopen a ochoten dát, a to i bez pomoci státu, takže z mýho pohledu tady vlastně není moc co řešit, samozřejmě ale nevíme, jak je na to navázaný třeba další nějaký smluvní systém, že jestli se třeba Fatscher nebojí toho, že jasně, teďka na jednu stranu tohle to zní všechno úžasně a krásně a líbivě, ale ta smlouva je, dejme tomu, jako na 30 let, kdyby teda ten případný vítěz toho tendru měl něco splácet Fatscheru,
A jestli si třeba někdo v tom českém fotbalovém prostředí neřekne, no tyjo, tak tady bude vlastně 30 let Sparta něco platit svazu, ten svaz bude závislý na penězích ze Sparty, teď se tam může něco, já nevím, prodražit, ty smlouvy se můžou změnit, může se změnit majitel a já nevím, co všechno. A jako nevím, jestli třeba někdo se nebojí nebo není moc liknavý, což slyšíme třeba o tom vedení českého fotbalu dost často z různých jako stran, že to vedení je prostě nerozhodné, že třeba k těm klíčovým krokům se neodhodlá rychleji, tak právě protože ta záležitost je tak citlivá, tak jestli se jako nebojí spojit svou budoucnost do takové míry vlastně se Spartou svým způsobem, i když jako já vím, že to je všechno jako smluvní záležitost, ale dokážu si představit, jak někteří lidé v českém fotbale uvažují. Takže tohle to si myslím, že to je právě jakoby ta překážka, která tady existovala těch několik už vlastně let, co se o tady tomhletom projektu jinak, který zní jako skvěle na papíře, bavíme. No a co se týče té dopravy, tak ještě vlastně jako další věc, tak je tam pořád ten velký Strahov, Masarykův stadion, kam chodilo 340 tisíc na Spartakiády a dřív to jako problém nebyl a to i vlastně bez metra nebo s ne takovým vytížením metra v celé Praze. Hrála tam Slavia v Lize mistrů, jako dá se to, jo. Není to tragédie, samozřejmě, když se o tom bavíme tak, že by Sparta to tam měla vyprodávat každý druhý týden, tak to je něco jiného. Lidem se tam asi zas až tolik nebude chtít, ale vezměte si, jako už teďka, když se třeba člověk jako někdy v Praze podívá na tu dominantu, ty stožáry toho velkého Masarykova stadionu a teď si představí, že jako co jsou dominanty teda té Prahy za těch posledních 30 let. Nějaké, bavíme se tady o Vltavské filharmonii, tohle by mohla být nějaká druhá další, ten národní stadion potenciálně, tak mi to prostě přijde, že je to nějaké symbolické místo, je to sportoviště a celkově bychom se jako společnost měli třeba dívat i dopředu právě na tohle. Jo, máš rekt, vlastně za času Spartakiád tak jezdili na Strahov trolejbusy, které by se tam měly v nějakém výhledu i vrátit spolu s tím, že už jsou v plánu i tramvaje. Já jsem se na tu otázku nového spartianského stadionu ptal taky v kontextu toho rozhovoru, který vlastně poskytl šéf IPR, Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, pan Boháč, pro blok stadiony, protože on v něm mimo jiné říká, že zaprvé moc nevidí, že by se to stihlo vybudovat do těch nějakých 10-11 let. A taky, že se to musí řešit v tom kontextu toho Masarykova spartakiádního stadionu a zmiňuje taky různé alternativy, prostor u OC6 nebo u Depa Kačerov. Jaký z toho máte dojem? Tak Depo Kačerov nebo OC6 nebo Strahov, jako já chápu, že tady třeba lidi mají zafixovanou Allianz Arenu, že to je prostě nádherný stadion a že to je u dálnice, že to je super pro lidi z celé republiky, ale já mám prostě rád, když jsou stadiony na nějakých tradičních místech. Jo. Teď neříkám, že Sparta je tradičně na Strahově, to vůbec, ale je tam prostě obrovská historie. Ten velký Masarykův stadion, no tak kdo vlastně pro něho našel nějaký využití smysluplný za posledních jako x let? No tak Sparta, protože tam má uvnitř prostě to svý tréninkový centrum. A to město, který mu to patří a který to Spartě pronajímá, tak nedokázalo vůbec do toho stadionu nějakým způsobem smysluplně investovat. Je to v podstatě bílej slon, že jo? Když se o tom budeme takhle bavit, ty čtyři obří tribuny. Já si třeba dovedu představit po vzoru těch ostatních stadionu někde v zahraničí, že třeba ta jedna tribuna zůstane jako právě nějaká historická památka, do které se dá instalovat nějaké muzeum nebo paměť národa nebo nevím co, prostě všechno postbellum, o kterém se tam mluvilo v tom rozhovoru ze strany pana Boháče a že prostě ty ostatní čtyři budou nějak navázaný víc na to město a když na toto město prostě nemá objektivně, tak nevím, proč vlastně jako objektivně bránit něčemu, co tam třeba může vzniknout do budoucna. Já mám strašně rád jako ruiny, já mám hrozně rád velký stadiony, je to největší stadion na světě, je to unikát, ale evidentně tady prostě není jako vůle ani možnost ho nějak dostat do 21. nebo stát jako i 22. století, protože ten prostor nebude mít
to využití pro nějaký spartakiády nebo sokolský slety a tak podobně, tak jak to bylo před 50-60 rokama. Takže vlastně ze svého pohledu v tomhle jsem já nevidím problém. A ještě vlastně, když se vrátím k té dopravě, tak byl jsem, myslím, že rok a půl zpátky na Montjuicu, což je ten kopec v Barceloně, kde se konala olympiáda, teď tam hraje v azylu Barcelona. A to je vlastně ještě jako trošku víc oddělená část města od toho centra i dopravně, než je Strahov. A říkám, konala se tam olympiáda, teď tam hraje Barcelona, mají tam vlastně jako chodí tam 45 tisíc, 50 tisíc lidí a jezdí tam autobus. No a jako jasně posílilo se to, ale tady se bavíme o něčem, co by třeba mělo mít nějaké vyhlídky do dalších desetiletí, takže pokud ta vůle samozřejmě bude, tak bych to neviděl nějak černě, no, i když Strahově na kopci a můžeme se bavit o tom, jak by potom musel být ten tunel z metra nebo ten výjezd eskalátorem a dlouhej, že? A jak by to byl samozřejmě z toho pohledu jako šíleně náročný projekt, takže tam nevím, jestli vlaky nebo jak, neviděl jsem až tak do hloubky tady tohle. Ještě poslední věc, Vláďo, Letenský klub podle zákulisních informací, o nichž referovala ČTK, nabízí postavit stadion pro 35 tisíc diváků. Tak v souvislosti s tím, kolik už teď chodí na Spartu nebo Birádo chodilo na Spartu diváků, tak v tom výhledu těch nějakých dalších 10-15 let, není to vlastně už teď málo? No, Martin už na to tuším trochu narážel, že kolikrát by ta kapacita byla vyprodaná. Vím, že Kamil Veselý o tom několikrát tweetoval směrem třeba k derby zápasům nebo k evropským pohárům, jaká je ta poptávka. Takže já si umím představit, že by to několikrát za sezónu bylo přímo vyprodané, ale zase se podívejme na to, jestli by to tak bylo po většinu těch zápasů. To úplně neumím posoudit. Rozumím tomu, na co se ptáš, že teoreticky na derby by třeba ta poptávka byla daleko větší. Na druhou stranu nevím, jestli zase v těch zápasech s těmi ne třeba tolik atraktivními soupeři by vůbec 35 tisíc lidí tam přišlo. Spíše si myslím, že je to nereálné. Takže mně ta kapacita přijde v pořádku, ale zároveň si samozřejmě umím představit, že na derby zápas by těch lidí přišlo ještě daleko víc. Mně to přijde v pohodě. Když se podíváme vlastně na to, jak velké jsou stadiony, ty převážně klubové v těch státech srovnatelné ekonomiky, srovnatelné velikosti. Mě třeba teďka napadá z toho pohledu Parken v Kodani, tak tam se vlastně bavíme o relativně podobné kapacitě. Jasně, fotbal teď zažívá boom, dá se počítat s tím, že by třeba na tu Spartu už teď chodilo nějakých 25-30 tisíc lidí, ale kdo říká, že ten boom bude i za 10-15 let úplně stejný, že se Spartě bude úplně stejným způsobem dařit. Pokud by tam třeba byla vyhlídka toho, že je tam základně nějakých těch 35 nebo 40 a ještě se to případně dá zvětšit, že tam na to je prostor třeba i z hlediska infrastruktury nebo rozrůstání toho pozemku, tak pak mi to přijde jako ideální varianta. OK. Ještě úplně na závěr dnešního dílu Football Focus podcastu krátce na Moravu, kluci, protože v Olomouci pokračuje boj fanoušků s vedením Sigmy, už to vyšetřuje i policie. Minulém týdnu to po různých plagátech a transparentech vyvěšených po městě vyeskalovalo až do uříznutých hlav prasat, které byly posazeny přímo před Andrův stadion, tak to už je trošku cufílné. No, ani si nepamatuju, kdybych něco podobného viděl, ale z toho, co jsem tak pochopil, tak jsou to neutichající protesty proti vedení, hodně proti, samozřejmě tam i na podobiznách byl Ladislav Minář, tak přímo proti němu, ať už jde o to, jak jednají s klubovými legendami, třeba řeknu Romana Hubníka, nebo dost často se naráželo, vím, že i Michal Kvasnica to hodně řešil, chování vlastně Ladislava Mináře směrem k tehdejšímu hlavnímu trenérovi Václavu Jílkovi. A tak nějak všechno dohromady to vyústilo v to, co se teď děje. Vím, že i včera diváci kolem 19. minuty odešli z tribuny, což bylo avizováno
jako na ten protest, ale moc si neumím představit, když se nezmění to vedení, tak jak s tím zahýbat, jestli třeba všiml jsem si, že i fanoušci to vnímají tak, že Jiří se nějak je hodně podobný tomu, jako byl Václav Fílek, to znamená, že to je vlastně člověk, kterého ten Ladislav Mynář bude také, nechci říct insultovat úplně, ale zkrátka se k němu chovat tímto stylem, a jestli by třeba pomohlo, kdyby přišel nějaký úplně jiný druh člověka na lavičku Sigmy, který třeba by mu mohl být oponentem, ani nevím, jestli to vlastně jde, ale z toho, jak jsem celou tu situaci pochopil, tak tyto věci všechny se sešly a proto fanoušci protestují proti vedení. Já chápu, že fanoušci se snaží nějakým způsobem opravdu velmi výrazně a radikálně zakročit proti vedení, když se jim něco nelíbí, snaží se ozvat, a chápu, že jsou totálně už zoufalí a zoufalství vede prostě k radikálním a pro někoho nepochopitelným krokům. Je vidět, že jim na tom klubu extrémně záleží a chtějí, aby vzkvétal, tomu rozumím, ale tomuhle tomu kroku nerozumím, hlavně z toho pohledu, že to není jako rozumný čistě jako z nějakého taktického hlediska pro ně, jo? Protože pokud oni chtějí přesvědčit veřejnost a dostat ji na svou stranu, tak takhle jako šílenýma radikálníma krokama vlastně v očích veřejnosti, která v Česku na to prostě není nastavená, takhle řešit nějaké situace, tak se akorát zprotiví a bude to působit jako, že oni nejsou v nějakém právu a je to v podstatě nějaký krok, na který třeba i to vedení v úzovkách jako čeká, aby si mohl říct, tak podívejte se, s jakýma bláznama v úzovkách my tady musíme se zaobírat, jo. A jasně, jako já bych nechtěl být v kůži toho, na čí stranu potom se tam vylepí ta fotka na tady to uřízlou hlavu prasete, protože samozřejmě prostě je to nějaká forma výhrušky. I když chápu, že ty fanoušci to třeba možná myslí v nadsázce, tak prostě jako působí to jako šíleně, že jo. A jako co s tím, no, teďkon v tuhle chvíli, když ty obě strany jsou takhle šíleně rozháraný, já bych třeba čekal právě víc i to, že fanoušci prostě odejdou z toho stadionu a nebudou tam, ale zase potom si řeknou, jako tak nebudeme podporovat svůj klub, prostě ta situace je zoufalá ze všech stran a teď, jako já nevím, kdo teda bude jako ustupovat ve výsledku, nebo jak to chce to vedení jako řešit dál, protože v takovéto atmosféře to si přece musí i oni sami vyhodnotit, že se to neuklidní a oni na to spolíhají, teda to vedení, že se to uklidní. No tak možná tady po tomhle s tom, jo, protože i ty fanoušci za tohle to dostávají bídu, no, ale jako ta Sigma tady tímhle s tím stejně jako nebude vzkvétat, oni jako ty majitelé to vědí, takže tam už to podle mě může rozseknout jedině nějaký prodej toho klubu. Jinak Sigmu teď čeká Slavia a pak Sparta, takže nic lehkého. Kluci, poslední věc. Máte nějaké vysvětlení pro to, co se děje na Slovácku, a fakt čekáte, že se Martin Svědík bude stěhovat do Baníku? No, když řeknu něco k té situaci na Slovácku, tak já jsem poslední roky Slovácko vnímal tak, že je to tým s jasně nastaveným systémem, s herními principy, s pevnou zkušenou defenzivou, složenou z hráčů, kteří tam jsou dlouho, kteří nedělají chyby, a všechno navíc už byla směrem do ofenzivy za mě nadstavba, ale teď zranil se Michal Kadlec, to znamená, že nějaký ten pomyslný lídr defenzivy, kapitán, nebo nevím teď, jestli vlastně Daníček je kapitán, nevím teď přesně, ale zkrátka vypadl lídr, a Slovácko, jak už říkali, Martin Svědík, začalo dělat chyby. Najednou začali dělat chyby v defenzivě, i brankář vlastně v určitých momentech tým nepodržel, a to, co třeba se dařilo Marku Havlíkovi na podzim, bylo zkrátka neudržitelné, takže Marek Havlík, myslím, že na jaře dal jednu branku, a směrem do ofenzivy, čistě když si vezmu nějakou tu útočnou vazbu, tak už dlouhodobě po odchodu Václava Jurečky není útočník, který by dával góly, není útočník, který by pravidelně hrál, myslím, že teď nejvíc gólů má snad Pavel Juroška, a to ještě většinu těch gólů dal teď na jaře, takže přijde mi, že všechno tohle dohromady vede k tomu,
že Slovácko nepodává ty výkony, na které jsme byli zvyklí, a ani ty výsledky už nejsou takové, kdy často právě tou defenzivou byli schopni to zavřít dozadu a jeden gol dát a vyhrávat na 1-0, to už teď neplatí. Tak jo, Martine, tečka pomyslná na závěr. Klíďo. jakože tohle je tečka, no ne, tak... Ano. Vláďa to řekl hezky. Kluci, moc díky za váš čas, za vaše komentáře. To byly Vláďa Grebeníkov a Martin White. A moc mě to bavilo, doufám, že se tady zase brzy uvidíme. Díky moc, kluci, bavilo mě to s váma taky a díky moc všem posluchačům za to, že jste nás poslouchali až do konce. Díky moc za pozvání a hezký den všem. Díky moc. Ještě vás na úplný závěr pozvu k vysílání ČT Sport, protože kromě té čtvrteční odvety Plzně s Fiorentínou můžete v sobotu od 10 hodin dopoledne sledovat živě druholigový souboj Vyškova se Zbrojovkou Brno a v neděli od 9 večer klasicky dohráno. Najdete nás klasicky na webu fotbalfokus.cz a taky ve všech aplikacích i na YouTube a mějte se krásně.